Dobrý den, přátelé. Já vás vítám u dalšího Zastavme se. Vítám mého úžasného hosta, pana Michala Radu. On se potom představí trošku sám. Já jenom na úvod řeknu, že dneska to bude o takových velmi vizionářských a inovativních věcech. Někteří, kteří mě znáte, tak víte, že se zabývám Industry 4.0, po česku Průmysl 4.0. Spoluorganizoval jsem řadu konferencí, zavádím ve firmách Lean Management. A přiznám se, že jsem narazil na jisté limity a tak hledám dál, jak tyto věci více inovovat, více zlepšovat, víc zapojit lidi, jak být šetrnější k životnímu prostředí. A jedna z cest si myslím, že je Industry 5.0. Tím bych předal slovo Michalu Radovi, takže já vás vítám v dnešním Zastavme se a zkuste nám něco říct o sobě a o Industry 5.0. Já vám moc krát děkuji, Tomáši, za pozvání, protože mě zaujal, se přiznám, jiný z vašich vysílacích programů, vlastně respektive jeden díl, kdy jste velmi zajímavě mluvil a pak jsme měli zajímavou diskuzi. K tomu, co já jsem ten je velice krátký. Primárně já se zabývám přes 30 let logistikou, hlavně ve výrobních závodech a podobně. A posledních 8 let se zabývám systémovou prevencí vzniku odpadu a plýtvání. Tituly žádné nemám, protože nemám žádnou vysokou školu a na vizitce je jediný a tam mám napsáno human. Stejně jako na LinkedIn profilu a mohu vám říci, že když jsem si tohle uvědomil, že jsem člověkem, tak to velmi výrazně změnilo způsob, jakým žiji, pracuji. A ten cíl, stejně jako když jsem v roce 2010 si uvědomil, že je něco špatně v průmyslu ve smyslu obrovského objemu plýtvání a generování odpadu. A to, že se generuje, to samo o sobě mě tak nepřekvapilo. Mě překvapilo to, že se tomu nikdo nevěnuje. Prostě nikdo systémově se nesnažil předcházet a tomuto vzniku. Tímto nemluvím o Leanu a o obdobných nástrojích, které jsou. Tímto mluvím o tom komplexním obrázku, protože já třeba jsem si myslel celý ten život, že odpadová společnost je od toho, aby vyčistila svět. Já jsem zjistil, že to tak není. Protože core business, neboli ta hlavní náplň činnosti odpadového průmyslu je manažovat odpad. Co se stane, když odpad nebude? Nebude třeba třetí nejprofitabilnější biznis na světě. Takže cílem odpadového průmyslu vůbec není, aby nebyl odpad. Cílem je, aby toho bylo víc. A bohužel k tomu slouží i recyklace, což je geniální myšlenka, bohužel ve špatných rukách. S tím jsme se setkali mnohokrát. A k tomu slouží i další věci. Takže ta má práce je, nebo můj cíl, tak já to upřesním, cíl mé práce a cíl Industry 5.0 je vytvořit svět bez odpadu a plýtvání ve všech jejich podobách. Zajímavé na tom je, že je to relativně snadné. Protože je třeba si uvědomit na začátku, co vlastně je odpad. Jak vlastně vzniká. Protože ve skutečnosti takové ty výkřiky, speciálně loňský rok, Greenpeace a podobné, plast je past. To není vůbec pravda. Dneska třeba narážíme na to, že v továrnách schází plastové bedny a obaly, KLTčka třeba, tak schází, protože není materiál na výrobu. Včera jsem měl dlouhou diskuzi a ve velké míře začínají znovu poptávat to, co já těm společnostem nabízím už dlouhá léta, poptávat použité obaly, no protože on poslouží úplně stejně jako ten nový. Jenom bude za půlku ceny a někde leží a blokuje místo na místo, aby pracoval. Takže plast není past. Co je past a na co se zapomnělo, respektive o čem se úplně nemluví, je jednorázovost, ale bez té koncovky plast. To je špatně. Jednorázovost v jakémkoliv smyslu. Samozřejmě nemluvím o toaletním papíru, ale o všem ostatním, kde jednorázovost, jakmile začneme užívat cokoliv jednorázově, ať to jsou jídelní dřevěné hůlky, ať to je věc ze železa, hliníku, z čeho chcete,
tak nastane problém. Dříve nebo později bude problém, protože toho materiálu nebude dost. A já jsem si tohle uvědomil jsem si to velmi intenzivně přímo v průmyslu a v průmyslových závodech a vymyslel jsem a vygeneroval jsem metodologii, která tomu dokáže zabránit, která dokáže zužitkovávat takzvaný on-the-ground mines, neboli existující zdroje, to je to, co už máme, a znovu to efektivně začít využívat. Protože to byl, nikdo na světě to nedělal, nikdy nikdo. Takže já jsem vytvořil, tomu se říká Blue Ocean Project, vlastně, kdy začínáte úplně od nuly, jako první Facebook byl Blue Ocean. Dneska všechno už jsou jenom alternativy svým způsobem. Tak tohle byl Blue Ocean Project. No a to má jednu geniální záležitost, to by se vám líbilo, Tomáš. Za prvé, nemáte konkurenci. Není nikdo, kdo by to dělal, protože si lidi mysleli, že to nejde. To je jednoduchý. Ale druhá je ještě lepší. Druhá je to, že vy vymýšlíte nástroje a funkčnost a principy. To znamená, když to od začátku, a teď si myslím, že vaše srdce bude plesat, představte si továrnu, kterou od začátku nastavíte správně, co se týče všech principů a postupů v komplexním řetězci. Jaká bude? No bude asi efektivní, ne? Přesně tak. Bude přesně taková, jakou se snažíte ji udělat, když si vás a pozvou se slovy Tomáši, nám něco nefunguje. A vy často zjistíte, že ta nefunkčnost vůbec není v tom, že by ty lidi byli hloupí, nešikovní a tak dále. Ale 99% jich neumí komunikovat. Ztrácí se informace, pak se ztrácí atoky, ztrácí se zboží samozřejmě a tak dále a tak dále. Ale základ je v komunikaci. A je jedno, jestli je fyzická nebo psychická. Proto já tu prevenci vzniku odpadu vidím ve čtyřech segmentech. To je strašně důležité. Tím a prvním, to musím dělat druhou rukou, aby to bylo vidět, tím a prvním je fyzický odpad. To je to, co házíme do koše. To si všichni snadno představíme, to je jednoduché. Druhý už je horší. To je takzvaný sociální odpad. To jsou lidé, kteří by rádi pracovali, ale z nějakého důvodu jim to není umožněno. Jsou moc mladí, staří, nemocní, špatná barva kůže, náboženství. Těch kritérií je asi milion. Třetí je urbanistický odpad. To jsou prázdné a přibývající brownfieldy, a to jak ty fyzické, tak ty sociální, to znamená prázdné byty, budování spekulativní a výstavba a tak dále. Ale i zbytečné greenfieldy, které konzumují ty pole a tu půdu, která už vlastně nikdy na tom betonu už to nevyroste. Možná za tisíc let, až se to rozpadne, ale to už nám svým způsobem může být asi jedno. Jo. To jsou urbanistické, no a čtvrtý, a ten zase vyřešíte a každý den pravděpodobně, Tomáši, to je procesní odpad. Ten je všude. Ten je v bance, ve škole, v továrně, v domácnosti. Nevím, kolik z posluchačů ví třeba, že 64% kamionů po Evropské unii jezdí prázdných. Téměř polovina námořních kontejnerů putuje po světě jenom se vzduchem. Protože to neumíme vrátit. Ne, že neumíme, protože se tím nezabýváme. Ono pro toho rejdaře totiž, jemu je to jedno. On jenom potřebuje vozit co nejvíc. Jestli vozí vzduch nebo ne, ta částka, on si ji vždycky vyfakturuje. A když náhodou ta cena klesá, no tak zastaví pár lodí na oceánu a prostě takhle se to dělá. Že jo? To je třeba proč na výkupnách sběrných surovin. To není tak, že přivezete papír, který není v papírnách a oni ho zabalí a hned ho odvezou. Ne. Oni čekají, až ta cena bude nejvyšší. U železa, hliníku, u kovů máte přímo londýnská burza, jo? London Metal Exchange se to jmenuje, LME, kde jsou každý měsíc stanoveny výkupní ceny a dle nich by se mělo vykupovat. Nedělá to téměř žádná výkupná. 90% odpadových společností, který se o to stará v továrnách, to vykupuje chybně ve svůj prospěch. Jo? Takže jsme měli třeba klienta, který celý 10 let tam měl odpadovou společnost, která od něj a vykupovala železo a on dělal jenom ze železa a neželezných a kovů. A my jsme zjistili, že jenom malým a posunem procentička toho klienta měsíčně obíral o 600 tisíc.
Je to jenom opravdu maličkost, jo, což je brutální. Takže já mám 4 druhy odpadu a teď si dovolím, jestli teda nemáte na mě nějaký dotaz. Já bych možná jenom, to není spíš dotaz, ale jenom bych to podpořil a to ty procesní věci, já jsem shodou okolností dneska řešil na workshopu se svými klienty, hledali jsme nějakou optimalizaci a oni v podstatě začali řešit digitální oběh dokladu. A za mě je to jako super budoucnost, myslím si, že to dává smysl, ale já to vidím v řadě těch firem, že oni tyto systémy zavedou, ale stejně tu fakturu prostě tisknou, prostě ten papír, oni chcou mít ten papír v ruce, že? A zase zaplevelujou, či firma zainvestuje milionové nebo desítek milionů korun částky do toho, aby vlastně zoptimalizovala procesy, aby ušetřila práci, ale pak to někdo pořád tiskne do těch šanonů a potřebuje tam dát ten podpis, přestože může dneska ten dokument, to PDF, může mít v podstatě tu digitální stopu a vy všichni, kdo ho otevřel, kdo s ním pracoval, kdo to změnil, ale ti lidi pořád chcou ten papír a to je za mě jako úplně šílené plýtvání. Jako, jo. Vy jste sám zažil, protože my jsme věkově hodně blízko, vy jste zažil tu první vlnu a porevoluční, kdy přicházeli první počítače do firem a všichni, včetně médií, jsme se strašně radovali, že budou kanceláře bez papíru. Je to 31 let zpátky, v těch kancelářích je, a je toho papíru často ještě víc, než bylo. A jeden z aspektů ale, a toho je třeba legislativní rámce, jo, který říkají, že oni se vám nebudou dívat z té čojky do počítače, oni to chtějí vytisklí. Že jo. A to znamená, že vlastně z procesního hlediska legislativa a rámcová nastavení na nějaké státní legislativní úrovni jsou často hodně, hodně pozadu oproti tomu, co by mohlo být. A COVID to krásně ukazuje. My máme vzdělávání, které je v uvozovkách digitální, jenom jsme zapomněli naučit ty učitele učit na dálku. A to je úplně jiný. Jo. Tak, no. Můj pradědeček, kterému teď bylo 98, učil od roku 1946 do roku 2006. Jo. Moje maminka učila ve školce, jo, celý život. A takže vím, proto i třeba rád přednáším a tak dále, ale vím, jaký tam je skluz obrovský. My se musíme učit. My jsme třeba úplně roztrhli vztah mezi akademickou sférou a reálným životem. Ty lidi vyjdou z vysokých škol nebo i středních, jdou do továrny a najednou zjistí, že všechno je úplně jinak, než se učili. Oni nemohou to vyzkoušet, takže my třeba po nastartování ambasadora Industry 5.0 v Indii, což bylo 14. října loňského roku, tak jsme začali pracovat na novém konceptu takzvaný Garage Academy, což je ten výraz je spojení dvou slov ve dvou jazycích. Gar, píše se GHR, to je primárně domov v hindu a age jako věk a mezi tím je a pomlčka a to propojuje školu, respektive akademickou sféru s továrnami. To znamená, budou vznikat továrny, které pracují s těmi lidmi a ty lidé z těch škol si to, co se naučí, mohou přijít vyzkoušet do té továrny. A to je prostě strašně zajímavá záležitost, ale já si dovolím teďko ukázat všem a zadarmo, co je odpad. A teďko ještě předtím, než to udělám, vás poprosím, Tomáši, o spolupráci. Jak byste dokončil větu? Ukážeme si to na tom fyzickém odpadu, protože to je nejjednodušší v tenhle okamžik. Takže představte si, že máte něco fyzického. Jak byste dokončil a větu? Do koše házím to, co? Nepotřebuji. Tak. A představte si, teď jste trefil jednu z definic zákona odpadu. To je divný, že jo? V životě bych tohle nenazval definicí, přesto to v zákoně je. Jo. To znamená, neřeší to, jestli je to nové, staré, ze zlata, živé, mrtvé, nic takového to neřeší. Takže téhle definici já říkám, protože nevím, jestli to nejsou lidé a mladší 18 let, říkám hloupá definice, ale existuje jedna lepší. A ta říká, odpad je to, co umístíte na místo určené k ukládání odpadu, nebo předáte tomu odpadáři. To je jednodušší. A teď já vám ukážu, jak to celé funguje.
Tuhle věc jsem vymyslel před 8 lety a pomohla mi zkrátit meetingy v továrnách z nekonečných hodin na 2 minuty, kdy vysvětlím přesně to, co chci. Užiju k tomu svoji vizitku. Protože, a teď si představte, že se sejdeme tváří v tvář, ne digitálně, ale skutečně fyzicky. Já jsem zvyklý vám dávat svoji vizitku, protože jsem ještě stará škola. Takže vám ji dám, vy si ji vezmete a vše je v pořádku. Teď vás poprosím, smažte tu vzpomínku. Sejdeme se znovu, ale bude tam jeden rozdíl. Jak budeme přicházet k sobě, tak někdo umístí, a my neřešme proč, mezi nás úplně nový stříbrný odpadkový koš nerezový, který je úplně čistý. Já jdu k vám, zakopnu a vizitka mi spadne do toho koše. Jsem trouba, nemám druhou, omluvím se vám, oba dva se koukneme do toho koše a vy řeknete, dítě, čestej, taky vytáhněte. Já ji vyndám ven, zkontroluju, znovu se vám omluvím a dám vám ji. Když si ji ode mě vezmete, tak si berete nárok na pokutu 10 milionů korun. To bude vaše nejdražší vizitka v životě. Víte proč? Ne, netuším. Protože ta vizitka se dostala na místo určené k ukládání odpadu. Protože ten zákon neřeší, jestli to tam dáte schválně, jestli vám to upadne, jestli je to zase ze zlata. Když vám tam spadne snubní prstínek, nesmíte ho vyndat. To říká legislativa. Nesmíte ho vyndat z koše. Nejhorší na tom je, že ta legislativa neřeší, jestli je to nové, staré, ne, živé, mrtvé. To není důležité. Protože jí psali, protože je psala odpadový průmysl, který chce, aby se všechno stalo co nejdříve odpadem. A teď vám k tomu všemu ukážu, když už víte, co je odpad. To znamená, vidíte, že odpad vůbec není to, co je v koši. Tam nezačíná. Odpad začíná tady. Přesně tady. Nikde jinde. V angličtině my říkáme, there is no waste if you do not waste. A je zajímavé, že v angličtině v souvislosti s odpadem se nepoužívá výraz wasting, jako plýtvání. Tam se furt užívá waste. To je jeden ze zádrhelů třeba anglického jazyka. Ne, že bych byl takový znalec, ale já jsem tam zaváděl výraz wasting, protože oni to užívají jenom třeba wasting of time. Ale nenapadlo je a několik lidí ze Spojených států a z Británie mi řekli, to je dobrý, to začneme užívat. Jo? Takže já, Čech, učím Angličany užívat angličtinu. Ale teď vám ukážu velmi zajímavou záležitost, jak zabráníte vzniku odpadu. Takže stále máme tu vizitku, která nebyla v tomto případě ještě v tom odpadu. A jediné, co musíte udělat, je natáhnout ruku. Vidíte? Já jsem ji zastavil. Zde, aby to bylo a vidět, to blbě, takhle mi to dělá, takhle je ta ruka. Zde je vizitka, zde je výrobek, zde už je odpad. Když natáhnete ruku a zachytíte ji, tak zachytáváte výrobek, ale nezachytáváte odpad. A takhle jednoduše, jenom natažením ruky, se dá předcházet vzniku odpadu, všeho odpadu, bez rozdílu. Takhle jednoduché to je, ale zároveň upozorňuji na to, že z logistického pohledu, a víte, že jsem logistika, učím logistiku třeba na logistické akademii v Ostravě, respektive inovace v logistice. Z logistického pohledu je to velice komplikovaná záležitost, speciálně v továrnách. Vy sám víte, jakým způsobem se přistupuje k just in time, nebo dokonce just in sequence. Že se to nazývá takovou tou špičkou těch logistických řetězců, aby to opravdu bylo v pravý čas, na pravém místě, ve správném množství a tak dále. Tohle je proti tomu, co já dělám, taková mateřská školka. Protože tam je jeden zajímavý aspekt. Když máte to nejostřejší just in sequence pro diváky, to znamená, že máte výrobní linku, a tam třeba se vyrábí auto a vy jste na pracovišti, které dává zrcátko a ty auta vám jezdí zelené, modré a tak dále. A vy přesně za sebou ve správnou dobu vám přijde to zelené, abyste ho tam mohli dát. To je opravdu u zubaře. Zubař přesně ví, kdy co potřebuje. Zubař je, to je zajímavé, to jsou nejlepší logistici a vůbec o tom neví, protože to mají přesně upravené. Oni ani tu sestru nepotřebují, ale přesně to ví, kam sáhnout. To je fascinující. Ale zpátky k tomu. Takže oni ví, kdy a co, kam a
kolik. Takže mají 4 jasně daná kritéria, která musí, jediný, co ten logistik musí udělat, to splnit, nic víc. Hmm. To, co dělám já, ta prevence vzniku odpadu, je trošku zákeřnější. A vy nevíte kdy, nevíte kolik, nevíte co, nevíte kde, ale musíte tam být včas. Hezký, ne? Jo. Ale jde to, já jsem takhle zastavil 1 milion tun odpadů. Hmm. A to znamená, výrobky se nestaly odpadem. A dneska vlastně ten Industry 5.0, ta síť, je dneska jsem a podepisoval s ambasadorem 27. zem, konkrétně Myanmar to byl, a to je 3,5 miliardy obyvatel, už vykrýváme tím a jednáme v Indii, jednáme ve spoustě zemí o integraci do legislativních rámců. Protože zatím žádná země na světě nemá legalizovaný nebo řekněme tomu právně ošetřenou záležitost, která se týká prevence vzniku odpadu. Ono se o tom mluví, ale tam to skončilo. Prostě, jo, tam je konec. Takže já ty nástroje mám. Dokonce jsme užili v roce 2020. V dubnu, 20. dubna, jsme za použití nástrojů Industry 5.0 publikovali první na světě post-pandemic recovery systém, který opravdu by zabránil tomu, aby byla druhá, třetí, čtvrtá, pátá vlna. Nikdo na to nereagoval, protože nejsme dost atraktivní. Já to neženu dopředu a penězi, já vytvářím lidskou sociální síť, to znamená z lidí. Ne z továren, ne z funkcí, ne z peněz, ale my všichni jdeme za jedním cílem. A proto to má takovouhle rezonanci. Během 1,5 měsíce mě přibylo 26 zemí. Neznám druhý biznis, který by takhle rychle rostl. Taková důvodnost, proč ty firmy do toho jdou, jako zákazníci, to je poměrně jednoduché. Já se jich ptám, těch ředitelů, na jedinou otázku. A pane řediteli, chcete generovat odpad nebo profit? 8 let dostávám jedinou odpověď. A hlavně proto, že všichni si v ten okamžik potom triku s tou vizitkou si uvědomí, kolik ztrácejí tím, že generují ten odpad. Takže já si můžu zase ze svojí zkušenosti. Oni totiž, když vidí, že ten odpad se změří a zváží, tak oni vidí nějaké čísla, ale my v těch lean projektech jim otvíráme oči a říkáme, no jo, ale vy ho musíte ještě odvést, uskladnit, takže tady hala, tam musíte topit, tady musíte objednat auto, to auto to někam převáží, tam se to třeba zrecykluje. A tak prostě toto všechno vás to stojí. To není jenom, že jste vyhodili ty peníze za to, že jste to jednou nakoupili, ale vás to stojí vlastně další peníze, že? A to oni opravdu prostě potom říkají, no to jsem, nad tím jsem nikdy takto nepřemýšlel. Jako, jo. My jsme dopočítávali 5 let. Jaká by byla hodnota úspor, kdyby globálně se přestalo plýtvat? Jo, užívali jsme opravdu 5 let, různý stováren, zkušenosti a tak dále. Nemáme v tomhle dopočtu zbrojní průmysl, ropný průmysl a odpadový průmysl. Ty 3 nám neposkytly primárně jakoby a data. Víte, kolik to je? 475 trilionů dolarů. Je to více, než dělá vlastně 4 z 5 průmyslových odvětví nejprofitabilnějších dohromady. Protože my ty prostředky máme. Já vám mohu ukázat jednu úplně čerstvou záležitost. Já bych mezi tím posluchače vyzval, pokud máte dotazy, tak nám pište do chatu, ať už nás posloucháte na LinkedInu, Facebooku nebo YouTubeu. Pište na Michala dotazy, ať vlastně odpoví to, co vás zajímá a případně ať vás inspiruje k tomu, jak nevyrábět odpad. Já vám ukážu 2 věci místo 1. Super. A první je takovýhle materiál. Vidíte, je to nějaká deska. Z čeho byste odhadl, že je, když už víte, co jsem zač? To já znám. To je tetrapak určitě. Není. Není? Představte si, že není. Tohle, ale jste blízko. Jsou to od džusu a od mlíka a takové věci, no. Horší. Tohle je nebezpečný odpad z indické nemocnice. Ale nebezpečný odpad neznamená orgány, jo. To znamená, tam je obrovské množství jednorázových věcí.
oblečení, obaly od léku a tak dále. Indové vymysleli před 6 lety, nebo vem, a vymysleli, aplikovali primárně a technologii, která se jmenuje heat compression, neboli lisování za tepla, je to jenom, a modifikace jsou tam přidané nějaké ještě ozářování a tak dále. Představte si, že tenhle materiál je nehořlavý, nebo velmi obtížně hořlavý, tak to nazvěme. Nežerou ho brouci, což je v té Indii a velmi důležitý. Zároveň je nepromokavý, vlastně nepropouští žádnou a vodu. A to nejlepší na konci, můžete ho rozdrtit a znovu z něj udělat něco jiného. Stojí půlku toho, co stojí OSB deska, a poloviční tloušťka materiálu vydrží víc než dvakrát tak tlustá OSB deska, protože to je plast, který je nalisovaný, on je to pružné. Jo. V téhle podobě už ne. A teď se zkuste zeptat v jakékoliv nemocnici, kolik platí za likvidaci nebezpečného odpadu u nich. Ano, stroj na výrobu stojí 20 milionů dolarů. Nebo stroj, technologie. Jasně. Ale my jsme dopočítávali návratnost v rámci Evropy a to je 2 roky. U 20 milionů dolarů. Takže to je jedna ukázka, která je z... Můžu do toho vstoupit, já mám podobný příběh a ten je vlastně z Československa, můj kamarád, kdysi vlastně, proto jsem říkal tetrapak, protože on vykupoval odpad ze všech výroben džusu, mlíka a dělal z toho vlastně podobné desky, které potom sloužily místo sádrokartonu, dali se z toho stavět buňky, já jsem z toho měl boudu pro psa. A jako úžasné, ale oni skončili na tom, že vlastně měli větší poptávku, než byly schopny ty firmy jim dodávat jakoby odpad. A samozřejmě firmy se chovaly komerčně, takže napřed za to platili. A když zjistili, že je potom poptávka, tak to začali prodávat. Jo? A tím mu vlastně zabili biznis. Jako, jo? Ale oni měli obrovské plány a za mě to byla jako fakt jako super myšlenka. Mám s tím vlastně zkušenost na té psí boudě. Jo? To bylo z takových destiček. A tam bylo teplo prostě, jo, a velmi stabilní prostě, jo. A ještě to mělo výhodu, že to chránilo vlastně proti mobilům, že, protože v tom byl ten hliník, takže to byla Faradayova klec, jako, jo. Já ten projekt znám, nebo tenkrát jsem ho zaregistroval, on už je přece jenom staršího data. 10 roku, no, to tak bude. Možná. No, přesně tak. A velmi jsem se ptal vlastně, kde to skončilo, protože vím, že skončil, ale kdyby náhodou měl zájem, prosím, skontaktujte nás, protože já toho materiálu, nebo vhodných materiálů, dnes je mnohem více, mám opravdu obrovské objemy a on možná by měl zase zájem do toho vstoupit, možná s nějakou menší modifikací. Tak. Poděkování. To jsem rád, pane Hubička, to jsem rád, protože tohle je přesně to, co jsme se krátce diskutovali na LinkedIn. A já vám ještě ukážu speciálně pro vás, protože jste logistik. A tohle je nejnovější přírůstek v industrial upcyclingu. To není KLTčko, ale je to ta skosená bedna. Jo? Mm-hmm. Teď si představte, ve čtvrtek mě kontaktovala továrna, tady česká, že má přebytek těchto beden. Víte, kolik jich má? No asi hodně. 35 tisíc. Fíha. A ta bedna, já jsem ji nijak nečistil, tak jak ji, a vidíte, ano, má nalepený čárový kód, který jde ale sundat, tak jak ji vidíte, mi přišla. Mm-hmm. To nejlepší na tom, tahle bedna se prodává nyní v tom industrial upcyclingu jako použitá, tak je na třetině ceny toho novýho. Takže kdo chce bednu, tak vám volá, jo? Tak víte co, a ve čtvrtek jsem to a dostal a dneska už mám na 2/3, už je skoro prodáno, jo? Takže ono je to jednoduché a s tím souvisí, a vy jste to zmínil, ta ekonomika. Proto říkám, chcete generovat odpad nebo profit, protože kdybych tam nebyl já, tak oni to budou muset sešrotovat, rozdrtit a možná by se z toho vzniklo něco nového, ale jako proč bych ničil úplně novou bednu? To je jako, já jsem byl na začátku solaru tady v republice, respektive na začátku, ale v době toho boomu pro svého zaměstnavatele a tehdejšího, tak jsem skutečně si prošel od výroby solaru všechno. Do dneška mi nejde a na rozum, proč by někdo vyhazoval solární modul, chápu, když je rozbitý, jo, jakoby fyzicky a poškozený. Což 99% není. Proč bych to vyhazoval?
Když z výrobce, od výrobce, všichni výrobci na světě garantují, že po 20 letech neklesne výroba jakoby té elektřiny pod 80% primáru. To je jako kdybych si koupil chleba, uřízl bych si patku a ten zbytek bych vyhodil. Jo, jo. Ale stejně se chovají v továrnách, protože dneska za tu dobu od toho vývoje toho solaru existují technologie, které dokonce dokáží zvýšit jenom nástřikem takzvaných nanočásti, takových nanozrcadílek primárně, tak to jenom natřete a ten solární modul a bude vyrábět víc, než měl vyrábět na začátku. Yes. Jo. Takže není důvodu, proč plýtvat. My ty zdroje máme, my to všechno máme. Jenom to nepoužíváme. A to je naše největší mínus. Samozřejmě z toho, co říkám, cítíte, kdo všechno nemá ten Industry 5.0 rád. To, že to nemají rádi odpadáři, to byste řekl OK, těm šahám přímo jakoby víc než prstem do oka asi. Ale představte si ani banky. Protože tohle znamená, že nepotřebujete tisknout nové peníze. Moji klienti, když si mě najmou, zjistí, že často nepotřebují vůbec investovat nebo jenom zlomeček toho. Oni se musí naučit využívat to, co mají. A sám narážíte v projektech, a to se vsadím, že v každém projektu, na pojem, který já jsem nazval profesní slepotou. Oni dělají to, co dělali dobře, ale nevidí alternativy. Furt mají tenhle, ten. Jo. Takže když jsem já tu bednu uviděl, já jsem v ní neviděl dílnu. Samozřejmě, ta tam je na začátku, to jsem viděl. Pro mě to je vysutá zahrádka, pro mě to je do skříně na oblečení, pro mě je to do dílny, na zahradu, na vermikompostování, takhle dlouhá řada. A to vytváří tu hodnotu. To znamená, my se v rámci toho Industry 5.0 snažíme, angličtina tomu říká curiosity, jakoby vyvolat ty myšlenkové procesy, aby jsme byli stále inovativnější. A můžu vám říct, že je to obtížné. My na to máme metodologii, která se jmenuje 6R, kterou jsem zase musel vymyslet. Je postavená na principech 3R, který od školky hučí do dětí, Ecocom a další. Reduce, reuse, recycle. Je mi líto, to je lež. Tímhle s tím odpadovým, tohle odpadovou pyramidou primárně donutil odpadový průmysl lidi, aby generovali víc odpadu. Jenomže to jsou tři, to je nefunkční. Jo? Zkuste si to a vezměte si a pytlík od bramborových chipsů, lupinků. Jo? Takže reduce. Spoustu těch velkých výrobců naplní do toho pytlíčku, kromě těch chipsů, spoustu vzduchu. Říkají tomu vzduchová bariéra a dělají to pro nás, aby se nám náhodou nerozlámaly ty chipsy. To je standardní oficiální název a tak dále. Přepravujete vzduch, to víte, když to otevřete. A hlavně, aby jsme kupovali velký pytlík, že? Protože za ten malý se nám nechcou dát peníze. Přesně tak, jo. Takže jak aplikujete reduce? Napíšete tomu výrobci, ať to změní, no on se na vás vykašle, protože jste jeden. Jo? I když vás bude 100, jemu se to vyplatí prostě. Tak co můžete udělat? Koupíte si jinou značku, všichni ti velcí to dělají. Ze stejného důvodu. Můžete si koupit třeba strážické brambůrky, který to ještě nedělají, protože nemají tu technologii primárně. Ale kdyby měli, tak by pravděpodobně taky k tomu přešli, jo. A nebo si je můžete vyrobit sami. Mé doporučení, protože já i a vařím bez odpadovy a tak dále. Když si oloupete brambory, předtím si je omyjte, než je začnete loupat. A zkuste si na plechu v troubě opéct ty bramborové slupky. Jenom je přelijte troškou oleje, přidejte hrubozrnnou sůl. Můžu vám garantovat, že lepší bramborové chipsy jste v životě nejedli. Vám speciálně, protože říkám, jsme vy jako blízko, budou připomínat brambory z ohně. Přesně, jo. To je ono. Kromě té černé spálené vrstvy samozřejmě, jo, která tam tenkrát byla. Takže reduce nefunguje. Jo. Druhý krok, ono to zní strašně jednoduše. Reuse, znovu použijeme.
když stojím před lidmi, tak se jich ptám, kolik z vás použilo po snězení těch čipsů ten pytlík znovu? Když se zvedne jedna ruka z tisíce lidí, je to hodně. K čemu? No, házel jsem do toho odpadky. No, to je přesně ono. Proč byste to nepoužili tímhle způsobem? Ale zbylých 999 lidí to veme, protože to je hnusný, zmuchlaný, mastný a vyhodí. Teď vám něco ukážu. Respektivně ukážu vám to za chviličku. Takže máme druhý bod a ten taky nefunguje. No a ten třetí, recycle. Standardně ten lesáček je třívrstvý materiál. Bariérová, hliníková, bariérová folie, ta je tam z důvodu, aby to dlouho vydrželo v tom, a v tom regálu. A často tam bývají ještě dva druhy plastu primárně. I pro odborníky, a vy jste zmiňoval ten tetrapak, i pro odborníky je veliký problém to oddělit. Tetrapak, která změnil technologii před několika lety, že to oddělení u jejich krabiček je o něco jednodušší. Stačí vám na to jakási míchačka, do které to hodíte, ono se vám to odděluje. Ono to tak úplně jednoduchý není, ale z té přednášky tetrapaku a ze Švédska, když jsem přednášel v Litvě, tak to vypadalo zajímavě. Jo? Takže a vy máte tři body, oni vám nefungují. A přesto odpadáři furt to do vás a do dětí od jeslí to hustí, aby to házeli do kontejneru správné barvy. A teďko druhá otázka do publika. Zvedněte ruku virtuálně, kdo z vás recykluje. A když se zeptám takhle v sálech, tak 80 až 90% rukou jde nahoru. Je mi to lžete. Je to jednoduché, vy totiž nerecyklujete. Vy jste vytřídili a třídění, vy jakožto člověk logistiky znalý velmi dobře ví, jak dlouhý je logistický řetězec. A že logistický řetězec nikdy nebude řetězcem v případě, že ten řetěz roztrhnete. Tak to bude lano, který můžete udělat ten bullwhip efekt a někoho prásknout, nebo uděláte vlnu, která vám udělá, jo, ale nebude to nikdy už ten řetěz. Už nebude mít tu funkčnost, kterou by měl mít. A tohle přesně se stalo. Odpadový průmysl vnutil do našich hlav to, že když vyhodím věc do popelnice správné barvy, tak vlastně třídím, tak vlastně recykluji. Není to pravda. Uvádí se oficiální Evropské unie číslo, až 90% materiálu se prý recykluje. Není to pravda. Třídí se, ano, respektive házíme ho do popelnice správné barvy. Ale jenom 2% se recyklují a z globálního hlediska, tohle číslo Světové banky, je jenom 15% všeho znovu používáno nebo recyklováno, všeho, včetně železa, hliníku, zlata, úplně všechno, jenom 15%. Proto Světová banka říká, že do roku 2050 na všech kontinentech bude růst objem odpadu. V subsaharské Africe trojnásobně, jihovýchodní Asie dvojnásobně, Evropa 60 až 80%. To je špatně. Takže odpadový průmysl nás nutí stavět budoucnost na špičce pyramidy. Všimněte si, že ani starí Egypťani na ní nepostavili tu budoucnost, protože na špičce pyramidy máte problém se udržet sám, natož postavit na tom budoucnost. Já když jsem si tohle uvědomil, a to bylo jako opravdu, jako kdyby do mě uhodil blesk, sedl jsem si z toho v pracovně na podlahu, ale věděl jsem, co je a vymyslel jsem a vydefinoval jsem metodologii 6R. A teďko. Ty 3R nám zůstaly. Já jsem to schválně navázal, aby jsme měli jakoby ten základ, na který to vystavíme nad něj. Takže před tím, než začnu ty 3R, začneme něco jiného. Bod číslo 1. Omlouvám se za tu angličtinu, ale protože a že to dělám na globální úrovni, já to budu překládat. Od číslo 1 je recognize, neboli rozeznej, že se věc nemusí stát odpadem. To je velmi obtížné, ono to zní strašně jednoduše, ale věřte mi, když jste házeli doteďka věc do koše, tak si uvědomit, že odpadem mít nemusí, je fakt těžký. Fakt, jako opravdu. Jo. Druhá věc je ještě těžší. Reconsider. Rozmysli se, co z té věci uděláš. To je mnohonásobně obtížnější, než tu věc zastavit. Protože vy v ní furt uvidíte
Vy v ní furt uvidíte tu původní věc, jo? Ale neuvidíte nic nového, dokud nebudete tu mysl si předělávat tak, jako já to dělám a každý den, že si ji přešaltovávám a furt mám něco nového. Třetí, ten já miluju ten bod, realize. Víte, co mám v ruce? Kabelku. Já mám v ruce 20 pytlíků od bramborových chipsů. Udělaných v chráněné dílně metodou starou 400 let, která se jmenuje origami. Jenomže před 400 lety v Japonsku neměli hliníkový bariérový folie, ale věděli, že když naskládají a papír dobře, takže z něj udělají tu tašku. Takže my jsme udělali to a to samé. A teď se vrátím k tomu, co jste říkal o té psí boudě, o tom materiálu. Tohle nepropouští RFID signál. To znamená, vaši platební a kartu bezdrátovou vám nikdo nepřečte přes kapsu, když ji do toho dáte. My jsme na to přišli úplně náhodou, to je 14 vrstev hliníku. Přišli jsme na to náhodou, když jsem byl na konferenci, kde jsem přednášel a dostal jsem RFID tak, což se běžně a dělává, aby ukázali, jak to funguje a tak dále. A já jsem ho dal do takového vizitníku. A já jsem jim zmizel. Já jsem prostě zmizel ze systému. A oni říkají, a projděte tou bránou ještě jednou. A já jsem jim furt procházel tam a zpátka, nic se nedělo, že? Tak jsme na to přišli. Jo. Takže Industry 5.0 je o lidech. Není to, že nám stroje budou vládnout. Přijměte si, a kolik lidí má chytrý hodinky a nedbá na to, co jim říká a tělo, kdy mají jít spát. Oni čekají, až jim to řeknou hodinky. Nebo kdy mají vstát. Já jsem logistik a nenosím hodinky. A od té doby jsem nejlepším logistikem, kromě jiného, protože jezdím na elektrický a jednokolce jsem všude včas, jo, ale já jsem se naučil žít s časem. Čas je můj jeden z mých přátel. Ano, dneska jsem o 4 hodin ráno v pracovně, protože jsem ráno přednášel v Indii a pak jsem měl v Malajzi. No. Ale, no a co? Jako, dobře, no. Tak co, tak jsem o 4 v práci, no, ale mě nebudí doma budík. Já si řeknu, že vstanu ve 4 a vstanu ve 4. A když si řeknu, že vstanu v 6, tak vstanu v 6. Nepoužívám prostě tyhle věci. A přesto jsem vždycky včas všude. Jo, máme nějakých 17 minut do konce. Žádné další dotazy? Já se ani nedivím, jo, no to nemají hodně správně. Nejsou dotazy, ale jako s tou recyklací jste mi teď nahrál, asi vzpomínám na svoje dětství, na svého dědu, který jako opravdu tady k tomu, mě k tomu vedl a vím, že jsem s ním rozebíral palety, které vlastně mu někdo dával na pálení a on to rozebral, vytáhl každý hřebík, měl rovnačku na hřebíky, takže já jako malý kluk jsem rovnal hřebíky, takové ty pásky rozebíral, jo, ať už byly plechové nebo plastové, dělal z toho provázky prostě, nebo dělal z toho nějaké, já nevím, svorky, dřevo prostě probral, tak jak jste říkal, co bylo napálení, tak spálil, co bylo v podstatě, co se dalo použít, tak to schovával, sušil, hobloval, dělal z toho desky, poličky prostě nádherné, jako jo. A tehdy to fungovalo, to vlastně jako je, dejme tomu, 40 let zpátky, jo? Proč jako jsme dneska z toho takhle utekli, proč to neděláme a proč to ještě jakoby v tom velkém vlastně stavíme na hlavu, jo? Jste říkal špička pyramidy, ale mi to připadá, že ta pyramida jako je spíš jakoby na té špici, jo? A čekáme, kdy nás zavalí, kdy spadne, jako, jo? Začalo to v době, kdy slovíčko víc začalo být jediným kritériem úspěchu. Já nejsem ekonom, nemám vysokou školu, nic takového, ale osobně si myslím, že na vině je novodobá ekonomika, která slovo víc dala za jediný kritérium úspěchu. A bez ohledu na to, co, jestli je to víc peněz, víc aut, víc lidí, větší korporace, víc prostě. Jo? A to je problém. Protože si všimněte, aby to sám vidíte v těch továrnách, jaký je obrovský, víceméně tam není návaznost mezi objemem výroby a reálné spotřeby. Protože
Ta továrna, co něco a vyrábí, často to neprodává jinam než své prodejní organizaci. A ta se pak stará o nějakou distribuci. To znamená, kritérium ve Škodovce třeba je počet vyrobených aut. Ne počet aut, které má majitele. Existují hřbitovy nových aut, existují hřbitovy letadel nových. Existují tyhle věci. A v ten okamžik, kdy jsme roztrhli návaznost mezi výrobou a reálnou spotřebou, tak to začalo. Do toho přišlo, mějte víc a nový iPhone je lepší než starý a tak dále. Takže vlastně lidská společnost se změnila, zase užívám anglicky, v society, consumable society, ve spotřební společnost. My jenom spotřebováváme, my nepřemýšlíme. Ale jeden z důvodů je, že si to neuvědomujeme. Jo? Tím, jak nás přepínali, já jsem přednášel předloni pro mezinárodní studenty psychologie mezinárodní a konference v Praze, tak mě pozvali jako přednášejícího. Do dneška nevím, jestli jsem tam byl jako pacient, nebo jako prostě já nevím co, ale velmi zajímavý, jo, protože tam byli opravdu lidi, včetně profesorů z celého světa, a to téma doporučuju všem a já vám to pak přepošlu do chatu, abyste to připojil k tomu. Doporučuju všem shlídnout jednohodinový, dneska bychom to nazvali a podcast z roku 1959 s Carl Gustavem Jungem. Neuvěřitelná záležitost a on celou tu hodinovou věc končí následující větou. The man cannot live meaningless life, což znamená, člověk nemůže žít život bez smyslu. A teď si vemte, kolik toho smyslu tvoří naše práce, protože my tu trávíme minimálně půlku toho života, toho, který přidává tu hodnotu oficiálně, jakoby trávíme v práci. To znamená, když budeme dělat práci, která nás nebaví, tak ty výsledky prostě nebudou dobrý. Jo? Když ji budeme dělat tu, která nás a baví, tak uděláme více, ale uděláme to efektivně, uděláme to v tom režimu, kdy to budeme dělat pro toho koncového uživatele. A kabelku jsme dělali v té chráněné dílně přesně s jasnou představou, co se s ní stane, jaký má příběh. Celá má, a vidíte, pan Masaryk, vyřezaný z poškozené gramofonové desky, vedle je Karel Kryl, nahoře je pan Václav Havel. Všechno to je z poškozených věcí. Je to 6 hodin práce tohle říznout, ale ta deska neskončí na skládce. Tam by skončila, kdyby jsme nebyli my. Takhle to jsou... Mé přednášky obsahují tisíce fotografií z továren, které mají na zdech certifikáty ISA, kvality a všechno možné. Pak jdete za ní a řekl byste, že jste na skládce. Takhle brutální to je. Takže strašně málo lidí si to uvědomuje. Já jsem rád, že ta moje práce napomáhá k tomu, že mnoho lidí si to uvědomí a proto teďko nemá ty otázky, protože ty otázky, to kdybych vám ještě ukazoval ty obrázky, co jakoby mám, což jsem nechtěl z tohohle dělat tu prezentaci, a vyrazilo by to všem ještě víc ten dech. Ale bohužel to je realita, ve které žijeme. Mě teď napadá, protože to jste řekl, že ty firmy mají ISO a mají nějaké cíle a politiku a ta ekologie tam dneska v uvozovkách hraje nějakou roli, ale oni se spokojí s tím, že třídíme ten odpad, že? A mají všude ty barevné popelnice v té firmě, v těch kancelářích, ale to je jenom prostě pozlátko za mě. Když se s něma bavím, co děláte pro tu ekologii fakticky, jo? Tak oni mi vlastně nerozumí. Protože nepřemýšlejí tak, jak vy říkáte. My jsme prostě v té krabici. Přesně tak. To, aby jsme řešili, že ušetříme za energii, že prostě ten materiál spotřebujeme všechen. Já jsem kdysi, a to už je taky 20 let, jsem byl v Rakousku v jedné firmě, kde jsme tehdy uvažovali o nějaké fúzi. Byla to firma, která vyráběla rozvaděče. A teď jsme tam přišli do jednoho provozu a oni tam měli prostě z plechu vystřížené hvězdičky, andílky, Mikuláše. A já jim říkám, co to děláte, ne? A oni říkají, no, víte, my zpracováváme vlastně odpad. My z těch plechů máme odřezky a než bychom to dávali někam do sběru nebo recyklovali, tak my jsme si našli program, domluvili jsme se tady
se starostou a vlastně děláme vánoční ozdoby na trhy a v podstatě děláme to zdarma a pak to rozdáváme a výtěžek jde na podporu prostě nějakých potřebných lidí. Jo? A to bylo fakt před, no to už je víc, to je před 25 lety, to bylo někdy před rokem 2000. Jo? A to jsou prostě za mě úžasné věci. No? Jo, vidíte tu vzducholoď za mnou, tu zeměkouli? Jo, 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 krásné. Jo. A vidíte, jak je velká, jo, to je, já jsem měl teďko v sobotu, jsem měl podcast, kde jsme se pro jednoho ambasadora v Ghaně vlastně, jsme měli podcast, účastníkem byl pan Kaprhál z firmy Smurfit Kappa, což je výrobce kartonových obalů. Věci, které tam dělají z toho, jakoby i to druhotné zužitkování a tak dále, jsou neuvěřitelné. Jo, kromě takový to nejznámější, že dokázali nahradit na six-packu plechovek jakýkoliv plast, tak nahradili ho jenom kartonem, bez jakýchkoliv chemikálií a tak dále. Fascinující a mnohem více projektů. Takže všechno je to o tom otevřít jim oči. To znamená, co já často zavádím v rámci těch projektů v továrnách je, já tomu říkám jazyk efektivity. Mm-hmm. A často bohužel je to smutný, ale i třeba a mezi dvěma kolegama sedících u jednoho stolu, aby musíte zavést slovník, aby si rozuměli. Krásný příklad z praxe. Dva lidi se bavili o euru. 10 minut intenzivní diskuze. A až na konci se ukázalo, až když jsem jim do toho vstoupil, že jeden mluví o bankovkách a druhý o europaletách. Ale byli schopni se zhádat, jo, ale nemluvili o tom samým. A to je problém. Takže my zavádíme jazyk efektivity, nejenom v češtině, ale i jako globálně. Často s tím souvisí obrázky a tak dále. A co je nejkrásnější? Je to, že ty změny, které Industry 5.0 přináší, jsou fyzické. To znamená, vy přijdete druhý den do továrny a cítíte tu změnu, která se tam udála. Není to nějaký virtuální CO2 nebo že se změnila teplota o 1,5 stupně, tak ne. Vy přijdete a vidíte, že ta továrna je jiná. Jo? A chcete k tomu, a chcete, aby byla ještě lepší. To znamená, vlastně se motivují lidé, jo? K lepším výsledkům, k větší efektivitě a tak dále. Takže to je k tomu průmyslu 5.0. Kdokoliv bude chtít víc, tam bude určitě potom na mě nějaký a kontakt, tahle diskuze se bude sdílet. Já věřím tomu, že se zdaleka nevidíme naposledy, s Tomášem určitě ne, protože si myslím, že projekty budeme dělat dokonce i nějaké společné, mám se takový dobrý pocit. Ale kdyby náhodou, zadejte si moje jméno na Google. Uvidíte, co vám doporučuji, dejte ho do uvozovek. A ne, nejsem fotbalista v Brazílii. Jak jsem zjistil, ten už nehraje, jo? Když jsem mluvil se svým brazilským ambasadorem. Ale téměř bych se vsadil, že všechny odkazy na první stránce Google, který mu nic za to neplatím, vás odkážou na moji práci. Na stránky, na výsledky, na případový studie a tak dále. Identifikujete-li něco ve své továrně, co by se nemuselo stát odpadem, zavolejte, zašlete mi vzorek. Domluvme se. Vsadím se, že když vy objevíte jednu věc, tak když přijdu já, tak jich objevím 20 nebo 30 možná. A možná 80. Ale to všechno je váš vlastní potenciál, který můžete využít. Ne ho házet do koše, to je špatně. A ještě na konci si dovolím takovou malou vsuvku, máme pár minutek. Jenom otázku na vás. Tomáši, kolik si myslíte, že z globálního plýtvání jídlem tvoří zbytky na talíři? Ať vemete ty doma, v restauracích, prostě zbytky na talíři. To, co nám naše maminky a babičky říkali, dojez, ať neplýtváš. Hmm. No asi to bude hodně, když se tak ptáte. Co myslíte? 15%? 2%. 2%, aha. Tak představte si... Představte si, že 75% sklizně se nedostane do druhého stupně zpracování. 75% jídla na světě se vyhodí. Je to 23 milionů 600 tisíc tun denně. A děje se to na té samé planetě, kde ročně umře 9 milionů lidí hladem.
To je to špatně. Prezident logistické akademie řekl krásnou věc. Pane Rada, ono by toho všeho bylo dost, jenom je to na špatném místě. Což znamená, že my nejsme špatní v pěstování, my máme jenom špatnou logistiku. A vy jakožto někdo, kdo se logistiky dotýká, a já jakožto někdo, kdo se logistiky dotýká, víme, že problém vlády a vakcinace není vůbec v tom, jestli je nebo není vakcína. Problém je v logistice. A za celou dobu, ať se pan Havlíček říká o tom, že je to největší logistická operace v historii republiky, tak proč si nenajmuli aspoň jednoho logistika? A bylo jim to nabízeno, ne mnou, ale bylo jim nabízeno, že logistici pomůžou. Protože my jsme lidé, kteří dokáží si zachovat ten náhled toho celku a vidět ten celek jako celek. A to spoustu lidí nemá. Bohužel logistika v tom běžném procesu se změnila. Je mi to líto, já to logistikům při každé přednášce říkám, že se z nich stali požárníci, kteří hasí jeden požár tím, že založí druhý. My jsme totiž jako Češi máme jednu geniální záležitost. To nemá, asi ještě Slováci to mají, ale jinak jsem to nikde na světě neviděl. My jsme geniální v improvizacích. My dokážeme vždycky najít řešení, proto sem ty Japonci a ostatní chodí tak rádi. Ale máme jeden problém. My je nesystematizujeme. Karel to udělá nějak, Honza to udělá nějak, ten to udělá nějak a furt to běží. Problém je, že na konci ta hromada je tak velká, že když se rozsype, tak už to nikdo nedá dohromady. Ale my jsme v těch improvizacích strašně dobří. To znamená, kdyby my jsme vzali naši schopnost improvizovat, spojili ji, nešli proti německý nebo japonský systematizaci, tak jsme schopni vytvořit neuvěřitelně silnou strukturu, a to na globální úrovni, protože každá ta země má něco. Každý z nás osobně, každý z nás lidí má něco. Proto Industry 5.0 je průmyslem lidí. A stroje jsou jenom, aby pomáhali. Ne, že mě budou moje hodinky říkat, kdy mám jít spát. Já se kouknu ven z okna, ne a do aplikace, jaký je venku počasí. Protože když my žijeme v době digitalizace práce, digitalizace vzdělání, digitalizace volného času, tak to vypadá, jako kdyby jsme chtěli jenom digitalizovat člověka, aby jsme byli úplně dokonalí. Ale já se všech, kteří tohle z toho hlásají, tak chci od nich odpověď na jedinou otázku. Jak chutná virtuální chleba a jak zažene žízeň virtuální vody? Yes, yeah. Protože já nechci být digitalizovaný a proto jsem se rozhodl vybudovat svět bez odpadu a plýtvání a to je jediný můj cíl. A jdu ho 8 let, dostal jsem 1 000 000 tun, mám ve 27 zemích lidí, kteří chtějí dělat úplně to samý. A nezaplatil jsem jim za to ani korunu, protože oni to dělají proto, že chtějí ten samý cíl. Ten domov totiž je jediný a jmenuje se Planeta Země. Takže to je jenom, omlouvám se, že takový ostrý závěr, ale... Pohodě, ne, mě se to moc líbilo, já jsem nadšený, já si myslím, že je třeba tady šířit tyto myšlenky a opravdu to dělat, nejenom o tom mluvit, nedávat tomu jenom nálepky a mi se líbí, jak jste, Michale, zapálený a jak do toho jdete. Abych jenom možná v podstatě jako poslední takovou otázku, v podstatě, když by vás někdo chtěl oslovit, tak jak a co vlastně může od vás očekávat? Jo? Ještě tady vidím nějaký Martin Kubisa, takže můžeme přečíst. Přesně tak, snažíme se snížit odpad, ale zapomínáme na předcházení. Přesně tak, proč umíme a zálohovat pivní lahve a u dalších? Ano, důvod je jednoduchý, pane Kubisa, protože to není o to zájem. Ono se to tváří, ale když jsem hovořil třeba s OE, což je jeden z největších výrobců skla obalového, tak oni v teorii mluví o tom zájmu, ale ve skutečnosti tam není prostě. Jo. A je to jenom logistika, nic víc. Ale zpátky k té odpovědi. Já jsem měl tu otázku. No v podstatě, když by někdo chtěl, když by byl nadšený z toho, co tady jste prezentoval, tak jak vás oslovit a vlastně co je ten první krok, jo, aby oni do toho šli, protože myslím, že je třeba ty věci šířit a být v těch firmách. Jo.
Oslovte mě prosím přes e-mail michael.rada@gmail.com, případně přes telefon 728-492-512. Případně říkám, zadejte si moje jméno a na Google link určitě na mě bude přes LinkedIn optimálně. Co očekávat? Přijdu k vám do továrny, projdu ji s vámi a zjistíme, kde se dá předcházet vzniku odpadu. Vymyslíme na to a metodologii, kterou aplikujeme, a primárně mi zaplatíte za můj čas, případně mi dáte nějaké část z generovaných úspor, toť vše. To znamená, návratnost mého času u vás, přestože nejsem levná pracovní síla, je kratší než doba, kdy já u vás strávím. Takhle výkonné to je a dají se ušetřit miliony, aniž by se investovala jediná koruna. Jenom je třeba věci vidět jinak. Jo, to je za mě super. Já teda moc děkuju, Michale, mě to nadchlo a vidím, že jako ten svět může dopadnout dobře, když se o něho budeme starat. A mě velmi zaujalo to, jak jste říkal, jako to human, jo? A já mám podobnou, jakoby, jak to mám říct, podobný přístup, když se mluví to B2C a B2B, kdo je či zákazník, tak já říkám, že je to H2H, jako human to human, že prostě je jedno, jestli je to firma, nebo je to uživatel, nebo je to zákazník, ale vždycky je to člověk a pojďme prostě všichni jako pracovat na té úrovni, jsme lidé a pojďme se prostě k sobě chovat jako k lidem a pojďme prostě zabezpečit tu budoucnost, jo, pro nás, pro naše děti, takže. Přesně tak a je to, a udělíme to i přesto, že já a vy možná do toho světa bez toho odpadu nahlídneme, už v něm nebudeme žít, na to jsme moc staří, ale víte co, já přijdu do práce a vidím, že se něco změnilo k lepšímu. Já se vrátím po 2 letech do továrny a pan Vrátný mě osloví jménem. Mně, on nezná ani jméno ředitele, mě osloví jménem. A řekne mi, a pane Rada, pojďte se kouknout, co jsme ještě dokázali udělat. To je tak silný pocit, že ta odměna ekonomická je samozřejmě důležitá, protože já všechno investuju zpátky do projektů dalších, jinak bych nedokázal takhle vyrůst. Ale přijít někam, kde vás znají, osloví a řeknou, a my jsme pokračovali, to je, sám víte, že to je prostě krása. Jasně, a to je o té hodnotě, že to je o tom, prostě to člověk nemůže dělat jenom pro ty prachy a pro to víc, jak jste říkal, ale dělám to proto, že v tom vidím prostě ten smysl. A to si myslím, že je cesta pro firmy, a to je v Česku, nebo ve světě, prostě pojďme hledat ten smysl a pojďme ho hledat tak, ať prostě netvoříme, mi se to moc líbilo, netvoříme odpad, ale ať tvoříme prostě ten profit, že v podstatě, takže. Je to tak, no, já vím, že už přetahujeme sice. Já myslím, že se nic neděje, já bych jenom ještě možná všechny, kteří nás sledují, budou sledovat, pokud vám to dává smysl, za mě ty myšlenky jsou od pana Rady úplně úžasné, tak to šiřte, sdílejte, záznam bude na LinkedInu, YouTube, Facebooku, takže pomozte dělat lepší planetu a možná šťastnější a spokojnější lidi. No. Jestli teda ještě můžu, když to jasné. Tolik nevadí. A jestli ještě lidi chvilinku vydrží, já vám něco ukážu. My jsme to zkoušeli s Tomášem, abyste to věděli. Já mám za sebou a tady mám takový symbol, který moc lidí nezná, protože ho ani zná nemůže, protože jsem se ho vymyslel sám, ale primárně on ukazuje takovou zvláštnost. Když chcete jít od 0 k 5, tak většinou se chodí tak, že jdete k 1, k 2, k 3, ke 4. Spoustu lidí si myslí, že Industry 5.0 je 5. průmyslová revoluce. Není. Je to první průmyslová evoluce řízená člověkem. A víte, co jsem v té evoluci udělal? Já jsem udělal jenom krok zpátky. Já jsem se od 0 k 5 dostal tak, že jsem si vzpomněl na to, co jsme uměli. A jenom jsem ukročil zpátky a jsem u 5. Proč je v tomhle tom ještě tenhle nesmyslný, matematicky nesmyslná věc? Protože méně znamená více. V tomhle případě já jsem si dal jediný cíl, to je vytvořit svět bez odpadu a plýtvání ve všech jejich podobách. O 2 roky a později přišlo OSN a vydefinovalo 17 cílů udržitelného rozvoje. Jenomže je tam jeden velký problém. Představte si ten cíl, že máte cíl a váš prostředek je lano, které je spletené.
Já k tomu cíli jdu tak, že jsem vzal to celé lano a připojuju ostatní lidi, průmysl, továrny a všichni táhneme tím lanem jedním směrem a využíváme tu sílu toho lana jako celku. Rozdrobením na SDG Goals, který pod sebou mají 97 podskupin, už málo kdo ví, tak se stalo to, že to lano se rozpletlo, vznikly nám ty vlákna a je tam ještě jeden malý problém. Ono to OSN zapomnělo říct, jakým směrem táhnout, kdy táhnout, takže vlastně ty lana se přetrhávají, investují se do projektů, který a končí neúspěchem, do dotačních programů končících neúspěchem a výsledkem je, že oni a že se od nuly nastartuje a ten samý a za ještě větší peníze, přestože nepřinesl žádný výsledek. Takže je třeba si uvědomit, v Industry 5.0 my neslibujeme. My přineseme výsledky a ty si necháme zaplatit. Nevěřte slibům planým. To je, proč se často slibuje něco na další volební období, delší než je ta funkčnost toho člověka v daném a volebním období. Protože on už nebude brán a za odpovědnost, když se to nesplní. To je ta chyba. Musíme měnit všechno, včetně politiky. Systém. My měníme systém. Mně je jedno, jestli pracuji s jogurtem, se železem, s autem, s letadlem, s penězi, s informacemi. Je to jedno. 6R můžete aplikovat kdekoliv. Nebude vás to stát vůbec nic a přinese vám to prostředky, které jste hledali nebo neměli, nebo dokonce je potřebujete. Přinese vám to lepší práci s časem, s lidmi, s vašimi blízkými, všechno. To je Industry 5.0. Takže první průmyslová evoluce řízená člověkem. A já mám tu čest být tím člověkem, který napsal ten porodní certifikát, ten rodný list a 1. prosince 2015 ho vystavil pro všechny. A jen pro zajímavost, 7. ledna 2021 Evropská unie zařadila Industry 5.0 do rámce udržitelného rozvoje Evropské komise. Jo, takže jedna osoba, protože pro mě jeden člověk, jeden svět, ale to je jeden domov, na kterým žijeme všichni. Já nerozděluji státy, muž, žena, gender, mě to vůbec nezajímá. Já potřebuju, abyste byli člověkem, a pak můžete být a jít tou cestou s námi. Takže kdo se mnou setká, zvu všechny do Plzně, do své pracovny, protože ta je celá vystavená z přebytků výroby. A včetně lidí, kteří přednášejí v New Yorku na univerzitách a přišli sem a říkali, to jsem v životě neviděl, tak věřte tomu, že to změní všechny, ať sem přijdete, kdo chcete. Ještě vám udělám něco čerstvého, bez odpadového. Třeba kdo vám kdy na meetingu upeče čerstvou housku nebo bábovku, jo. Za 8 minut. Jo. To vám neudělá nikdo, já vám to udělám. Takže vás ještě nalákám na tohle. Super, to je úplně perfektní. A všecko je o jídle, láska prochází žaludkem. Samozřejmě. Takže já moc ještě jednou, Michale, děkuju, za mě to bylo úžasné a těším se případně na nějaké další vysílání, ale hlavně prostě na šíření vašich myšlenek a věřím, že dneska naši další lidi, které to zapálí a kteří budou hořet podobně jako vy. Jo, tak... Já vám děkuju, ještě se asi dovolím rozloučit tak, jako se všemi loučím. Přeji vám krásný den bez odpadu a plýtvání ve všech jejich podobách a hlavně pevné zdraví. Super, děkuju. Krásný den.